Podpis smluv mezi zástupci města Lomnice nad Popelkou, vodohospodářského sdružení Turnov a firmou Subterra 26. února 2009 na Lomnické radnici odstartoval realizaci projektu Čistá jezera, prostřednictvím něhož konkrétně Lomnice nad Popelkou v následujících 2,5 letech získá přes 8 kilometrů nové kanalizace. Bude zrekonstruováno necelých 6 kilometrů stávající kanalizační sítě, včetně rekonstrukce čistírny odpadních vod a například také kompletní výměna čistírenské linky. V Lomnici se tak proinvestuje přes 230 milionů korun a převážná část těchto peněz připutuje z dotace Evropské unie. Čistá jezera je největší v historii, největší stavbou investiční v historii Lomnice, téměř 300 milionů. Já věřím, že ve spolupráci vodohospodářského sdružení města a firmy Subterra se nám to podaří. My jsme byli vždycky přesvědčeni, že to je ohromný rozsah na tak velké město, takže to bude první problém. Druhá věc, provozovatel i my vlastně víme, že jde o poslední čistírnu odpadních vod, kterou nemáme novou, takže na to se soustředíme. No a třetí věc, z pohledu těch všech měst, tady jsou v nejhorším stavu městské komunikace a Čistá jezera znamená i zásadní zlepšení a to je vždycky pozitivní věc, takže já věřím, že to dopadne dobře. Úskalí vidím hlavně asi, řekl bych, v symbioze místního obyvatelstva a té stavby, aby jsme si vyšli vzájemně vstříc. Chtěl bych požádat o toleranci, pokud to bude možné v těchto věcech a samozřejmě tam, kde to je možné řešit okamžitě, ty problémy nenarostly do nějakých, řekl bych, averzí a potom nějakým nepříjemným řešením, který by se potom musel následovat.